Strny dneska v samém úvodu to nevypadalo úplně špatně. Zdálo se, že bychom se Třince mohli sehrát vyrovnanou partii, byly tam šance. Kde se to tak najednou zlomilo? Nevím, tak oni jsou zkušený tým, tak zase se počkal na naše chyby. A jim stačí pár šancí na to, aby dali góla, a my jsme na to hrozně nadřev, tam vidím největší rozdíl. Těžký moment byl asi na začátku druhé třetiny, ty dva slepený góly, 11 vteřin, v posledním zápase to bylo 19 vteřin. Co se tam děje? Dobře, bychom viděli, jak to nebudeme dělat, no, to je prostě každý zápas sled takových minut, že dostáváme prostě během chvíle dva góly a prakticky je skoro po zápase. Měli jste teď tři zápasy v domácím prostředí, nakonec je z toho jenom jeden bod, pět vstřelených branek, tak to asi není úplně nejlepší vizitka na cestu třeba do Hradce Králové. O tom musíme zapomenout, no, chtěli jsme urvat co nejvíc bodů doma, protože víme, že jsme tady silní a bohužel to jsme nepotvrdili a teď prakticky musíme začít úplně od nuly a každý se chytnul za rypák a makat. Nemáš třeba pocit, že po tom laufu, který přišel po těch obratech, ten tým maličko podcenil tu situaci? To by neměl nikdo podcenit, jak jsme profesionálové a to by se nemělo stávat. A, takže to je tak všechno, co bych tomu řekl. Ty chyby a vzorce v té hře se opakujou, byly tam góly z prohraného Buly, dneska opět čistě prohraný vazování, potom nějaký ty samostatné úniky, tak na tom budete asi muset zapracovat. Samozřejmě, no, máme strašně moc na nás je přečíslení 2-1, 3-2, máme tam hrozný bordel vzadu a dostáváme laciný góly, nebo vypadá to, že jsme tam jak malí děti. Trenér v pátek říkal, že ta 8-denní pauza, že jste se vypadli trošku, jak to cítíte. Tak podle výsledku to vypadá jednoznačně, no, že nám to asi moc neprospělo ta pauza, ale to by se nemělo stávat. Ne? Takže co bych tomu víc řekl, no. Co tady chybí oproti těm vyhraným zápasům? No, jestli je ti důraz, víc vyhrát souboje, my hrozně prohráváme souboje, ne, no, u mantinelů a tam nás taky dost přehrávají.